Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás opět u multiplayeru s Patrikem. Paťo? Ahoj. Ty, já jsem si teďka nějak zasvinil normálně webku. On nejde nějak zařídit, aby signál antény ten protější a nějaká frakce neviděla? Mně se neptej. Já si tady teďka musím vyčistit polštářem webku. Jo, Ty říkáš, že jsi zaprašený, jo? jsem hrozně zaprašený. No totiž, dámy a pánové, já jsem, jak víte, netočil delší dobu s webkou a Patrik měl takový geniální nápad, že když se teda tak strašně smějeme a máme ty výbuchy smíchů téhle hry, no takže prostě budeme točit zase s webkou a jo, a myslím, že to tak necháme. Živ Mohli Asasinovi a... bychom říct, že pokud všechno půjde dobře, tak se tam přidá i moje hlava. Jo, to. Patrik bude také natáčet. A vlastně pod mojí hlavou bude jeho hlava a bude to takový jakože takové dvojité sledování těch postav, takže to bude fakt jako velmi zajímavé. Snad se mi to nějak povede tam dát. No ale teďka, co chceme dneska dělat? Já mám postavené nějaké lodě a budeme dneska testovat tu moji velkou loď a Patrik se ji bude snažit zničit svýma dronama, protože on má ty drony nějak vylepšené prý. Trošku, nemoc. Tak a Tvojí je. práci to udělá, doufám. To bude. Jo. Já vkládám teda loď. Vkládej. Tu moji červenou. Ne! To si děláš prdel, já jsem to založil bez toho, bez té kraviny. Jaké? Musím se vrátit do hlavního menu. Ježiši, jak to? Co jsi udělal? Protože tam je ta kravina, tyjo, jak se to jmenuje, dáš ten empty world a prostě rada, pata, nějaké číslo, veřejný, pro dva, automatické ukládání, pokročilé. A tady si musí zakřížkovat, když chcete stavět lodi, které mají více než 50 tisíc bloků. To musíte tady zase zakliknout. To má více než 50 tisíc bloků. Ano, block limits a musíte to odkliknout, jakože můžete stavět víc z toho. Kreativ veřejný, ano. Teď se můžeš konečně napojit. No, to se stává občas, protože se to prostě stává. Teď ta hadička je úplně zasviněna a je praskla jak svině. A ty si ve praskla hadička. A už? Je potřeba vyměnit praskle hadičky na autě. A už? Jo, momentálně dávám skafandr. Ty jsi ní skafandrák. Proč jsi žlutý? To jsou kecí. Už vidím, ne? A pal do hřítě odsud. Tak jdu. Já ti zrychlím. Co? Já ti trošku zrychlím. Jako jak? To už tam máš tu loď? No. Už tak budeš pozvat nebo budeš jenom prostě stát a čekat, co s ní provedu? To já budu tak pomaličku proplouvat a uvidíme, co se stane. Tak jo. Mám tady možných spoustu věcí. Jo. Musím zjistit, co je co. Tak páneček má spoustu věcí, jo. Tohle potvrdit. Chci vypnul anténu nebo co? Máš na 5 kiláčku anténu bez tak jenom. Já ji zapnu za chvilku, neboj. No, že v pohodě, taky budu mít na velkou zelenou. Já jenom si tu loď trošičku musím vylepšit, víš? Jako jak? Já jsem zjistil, že mé zbraňové systémy jsou velmi nedostačující. Jak to? Což tak, ta loď není tak ozbrojená, jak jsem si přál na začátku. Není to jedno? Není. Ta loď má něco vydržet. Což jo, ale i tak. Tož přidal jsem tam teďka asi 40 kanonů, ale tak to se podá časem. Když se ti to chce? Já tam stejně rakety nepřidávám, takže buď v klidu.
Mám tu svoji lodičku. Ačkej, musím mi dát chvilku, protože já musím pozjišťovat tohle totiž ještě. Já totiž vždycky dělám nějakou úpravu, pojednou si ji uložit, víš, pak zní ta úprava je dobrá, No ale pomenu ji a proč si to používat. neukládáš, ty jo? Mně se neptej. To je chyba No, hrozná. tomuhle zase chybí ty kola. Chvilinku, strpení. Já mám času Mně se dost. zdá, že jestli nepůjde tady k tohle, jakože tohle nebude funkční, jakože budeš vidět tu anténu furt, tak možná, že laserová anténa nepůjde vidět mezi frakcemi. Počkej, já mám frakci, ať to střílí, vytvořit. By mělo jít vidět všechno. Tak. No. Jsem ve frakci. Ovládací Řekl bych, panel. že obrana lodě je trošičku víc zajištěna teď, takže bychom potom to mohli jít zkusit. Já tam nemám raketomety, jo, takže víš, jak prostě já na raketomety nějak nehraju, to je úplně podle mě zbytečná zbraň tady v tomhle. A už máš zapnutou tu anténu? Ne. Jak to? No tady teďka něco vylepšuju. Co tam vylepšuješ? Ty teď na něco vylepšila. To se mi nezdá. To nevíš, že více je lépe? No, neví Jakože kolik. já jsem asi ready. Jo, tak počkej chviličku, už to bude. Do háje, odjebal jsem si kus lodě. To je chyba. Dobré, já jdu zapnout tu hovadinu, nebo to seš ty, těch 8 km daleko? Já nevím. Což něco tu je? Jo. Dobré, tak čekaj, Zapni a uvidíme. já jdu do toho, Počkej, tuhle si ale uložím, jo? Protože tohle je můj hotový projekt na testování obrany. Dobře. Strl B. Large Grid 2, Jak to, ano. že vidíš moji anténu? Co bys neviděl moji anténu, když jsem? To není ono. Čeká, poletím pomaličku k tobě na tvoji základnu a musím ti ji zničit. Nemám základnu, takže to plně jedno. Počkej, Vůbec počkej, nic počkej. není, nemám ti já náhodou ničit tvoje. Takže mám zvýšit anténu? Však ty jsi kousek ode mě. 8 km a Já tě 7 km. nevidím. Čekej, čekej, čekej. K. Anténa tu není, ty jo. Maják, tady. Maják. Už. Tam máš maják, jo. Ta loď je strašně velká, ty. Rotačních kulometů mám 80 velkých a vnitřních věží mám 265. Takže bude takový for fun trošku. To jo, no. Jak se přepnu na ten na pohled zevnitř? To mám vědět. Bečkem, neznám. Však večkem to zkouším a večkem se nemůžu furt napojit dovnitř. Dobré, já poletím prostě nějakou rychlostí, třeba 30, jo? Proč je to tak velké? Aby ses mohl na co ptát. Proč to nestřílí?
A už? Zhyň, zhyň! Trefilo tě to aspoň? No, hej, udělal jsi mi do lodi úplně nechutnou díru. Tyjo, co to tam máš za bazmeky, tyjo, to je hnus, tyjo, co tady vyrábíš. Něco se mi z lodi děje, protože... Nějak mi to tady chrastí. Keci. Jasně, mám ve spodní části vepředu nalevo obrovskou díru, ale to jsou keci, že jo. Já stejně tu loď budu A upravovat navíc tě a... zasáhlo, že Počkej, mě to počkej, ne? nezasáhlo. Ty jsi Já to proletěl vím. vrchem. Ty jsi proletěl vrchem. Jako já. Ty jsi proletěl od spodu zleva vrchem nahoru. Takže jsi mi sejmul strašně moc kanon nahoře, na palubě. Nevím, jaká často to proletěla tou lodí. No celá ta Jak část, nějaká kostička tak nebo co? ne celá ta kostka prostě, jakási modrá bazmeková kostka. Celé to velké? Jo, to totiž nejde zničit, víš, když mám rakety. Asi ještě investuju do raket trochu. Dobrá, no. Ale nic moře, počekal jsem. Co jsi čekal? Mně zase vypadne totiž ta kamera, musím tu kameru někam posunout, abych viděl, kam se mi tam. Ty zase ty to dáš pryč prostě a ono to zase nelítá. Ale lítá, co kecáš. Tady lítá všechno. Otoč se, střílej, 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 střílej! Střílej! Ty vado, celá příď. Oh, hej, ty vado, co to máš za drona? To tady prolítává úplně... Super, takže jsi mi tu loď už teď poškodil úplně enormně hodně. Když se chtěl na to podívat. Chtěl se podívat. Aha, chtít můžeš, ty jo. Tady ničíš mé lodišky. Doufám, že teďka už to trošičku bude víc střílet, jo, protože vůbec mi to nelíbí, co tady vyvádíš, jako. To ví. Ta loď je nějaká asymetrická, nebo co? Je to možné. Ne, není. V pohodě. No, myslím, že s tímhle počtem raketomu tu bych tě mohl už odrazit. Asi. Ano, tak, to se to stalo. Tak a teď si zkus přiletět, ty jo. Mám tam plus minus 30-40 raketometů. Ty zbraně budu muset nastavit na větší vzdálenost, protože vůbec se mi nelíbí to, jak mi to ničíš. Co se stalo? Zničilo tě to? Doletěl to tam nebo ne? Furt to ničím, furt to ničím, furt to letí. Jelej, zahni, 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 ne! Ty vo, tak to sposral. Doletí. Víš, co zproved? Ne. Ty rakety, co jsem si teďka jako postavil na pravé straně, tak já jsem ti tohle zničil, ale ty trosky to smahly a oni projeli ne po pancíři, ale projeli přímo po těch zbraních. Proč to ničíš? Ty moje drony. Proč tam stavíš něco, co tam není? Co? Však to má být obraná loď. To je podpůrná... Podpůrný křižník. Hej, počkej, počkej, počkej. Já mám díru od břicha. Přes celé břicho dolů mám díru. Takovou čáru. To se mi vůbec nelíbí. Ty čo, aby si zastavil, aby se podíval, jak to vypadá. Tak pojď. Už se zapomně střílet. Tak pojď a ty do ní napálíš, ty jo, tě znám. Tak tady tenhle ještě necháme, až ten další budu letat jenom kolem a podívám se. Tenhle ještě necháme tak.
Letíš ale nějak Vidíš, vidět strašně. mi to jako toho drona jako dostřílel, jo? Jo. Dobře. Ještě, že je to jenom dron. A už? A tak jako, že jo, no, blížím Já se. ti letím naproti. Ty vado, něco jsem měl v lodi, protože se to strašně hýbe. Zdravím, jestli tohle tě trefí. Nesmí. Netrefil jsi. Já jsem letěl mimo. To by chtělo na to přimontovat nějaký gravitační pole nebo tak něco, aby to samo ona směrovalo, jakmile tam bude ten tvůj objekt. Ale ta loď je extrémně poškozená, jako to jsou. Ty a mi tam furt ta lodi něco vybuchuje, hej. Mi tam lítá nějaký tvůj kus v té lodi a on to všechno poškozuje vevnitř. To je dobře. Není. To je velký špatný. Paní Jolanda v Teď tom má jasno. budu mířit přesněji. Sice jsem se chtěl teď podívat, ale ty to bez tak nevypneš, tak. Já to vypnu. Tak jo. Já se teďka snažím dobrzdit, víš? Protože ty jsi mi zničil přední trysky a on je docela těžké brzdit. Už brzdím. Jsi nějak blízko. Však já brzdím. Se tady nějak stáčí, co to je? Ano, ta. No, super, já jsem to přiletěl. Ten dron letí úplně někam pryč. Z dronu už nic nezbyde brzo. Nevadí. Už jich moc není. Počkej ty, tak kam já letím? Kdo ví? Čeho už ni moc není? Dronu. Nože si dáš CTRL-C, CTRL-V? To je možné. Ty si postav drona. Dej CTRL B a na něho vyvolávej. No, stojím na místě a vypínám, tak pojď. Já už tě vidím. Víš, že bys mě trošičku zpomalit? Jo. Počkat, ten dron má v sobě hlavici, nebo co má? Tak po různu. Op, sorry. Tak no to tvé sorry ti teď zrovna kašlu, letím na tebe. Protože ten dron mi teďka vevnitř dělá strašný bordel. On je prostě vevnitř ten dron a strašně mi to poškozuje. Jo. Teď mi proletěl vrchem něco. Tě nasrad na to, tyjo. Jdu tě zničit nezájem. Tě smáhnu a bude. Ne, furt mi Budu s tam... tím dronem, jsem na... Dronem do svojí lodě jsem nabůral. Že to je nejvíc, to chceš? No, vidím, že ti tu lítá nějaký reaktor. Tak toto jsou Jsme jiné tady na hvězdné. půl lomety. To jsou jiné hvězdné války. Prý ti nějak vybuchuje loď. Tam máš nějaké díry na se přijde. No to nevadí, to se pak zalepí izolačkou. Hej, na téhle té lodi ještě nejsou ani ty gyroskopy, co jsem tam dával, cože? Jako vážně? Co? Já na té lodi nemám ani ty gyroskopy, co jsem tam dával. Já bych se rád dotočil, kdyby to šlo, jenže ty jsi mi zničil tolik motoru, že... Hej, a přestaň mi mířit na tu... na ten můstek. To se mi vůbec nelíbí. Myslíš, že mířím? Jo, míříš. Hmm.
To by mu byla svý vlastní loď. Hej, nevím, co jsi mi udělal v té lodi, ale strašně to tam chrastí. Máš chrastičku, ber to takhle. To se dá. To se právě nedá. Jako když se s tou lodí, jsem blbě pohnul, jo? Tak prostě něco jsem tam slyšel, že jsem přišel o reaktor. Já jsem chtěl ještě nalítávat dronama. Však nalítávej, když to stihneš. Nestihnu, Já stihnu. mám brzdnou dráhu několik kilometrů. 4 kilometry mám brzdnou dráhu. Skoro 5. Teď než bych dělal drona, než bych vyletěl, než bych doletěl, že jsem uměl v vodě. Takže teď už to nemá moc smysl. Já mám tak málo trysek přední, protože ty jsi všechno zničil, víš? Já mám dvě trysky přední. Na brzdění. Já budu se do té zadní části přidělat nějaké No brzdící a co trysky. vidíš, byly tyhle ty droni trošku lepší? Jako o dost, no, protože i když jsem je zničil, tak prostě ty kostky proletěly. Co to zkoušíš? Co to Výborně, otoč se zkoušíš? mi. To je ono, jen se mi takhle otoč. Přímo Jo, uprostřed. trefil z hangár, ale dobré, to mi nevadí. Prej nějak hoříš. Ano, to mluvím. To se mi nelíbí, jak po mě střílíš teď. Nelíbí se mi, že jsi mě zbavil motoru. Trošku ti to tady zepředu, ze spodu teda ničím. Trošku ti tam křivím plechy. No a to se vyklepe. Když mi to lítalo na tebe. Hej, Tam máš tak. nějakou díru na té třídě. Trošku, no. A víš, že musíš zůstat na lodi, dokud jej jeden z nás nezničí. Jo. Máš velkou loď. To je pak na těžku. To, že furt ještě existuješ, ty jo. Jak je možné, že ty tam máš ještě furt, jo? Tolik kostek, takovou velkou loď, ty. Dobře, já jsem ten kostkáč. Já to otočím vrchem, ať po sobě pálí všechno. Ale na druhou stranu, kdybych měl menší loď, tak myslím, že ty drony by byly účinné. Jo, kdybys použil takových 100 dronů, tak z té lodi nic nezbyde. Bohužel zatím můžu dva jenom jeden. A úplně mi odešel pohon. Mám třeba ještě hyperpohon. Nuže? Zadní tryska nefunguje ani jedno. No, už víš, jak se cítím? Hej, to je drsné, ty jo, to video pak si pak musíš pustit. Jsem na to přišel, točím se tobě břichem, protože mám ještě furt horní trysky a tím tobě doletí. Zkusit to může, že si ke mně doletíš. Já letím k tobě totiž. Proč se teda ode mě vzdaluješ? Protože jsi do mě vrazil a já jak signál teďka rychlost. Na to břicho mám jakože nejměkčí, to je špatné. Cílem je tě trefit. Jo, a kam? Ty, teď by tam něco bouchlo vnitř.
Ta dělá to nebezpečně špatně. Bude mě kilometr, cože? To je sranda, jak se tam snažíš brzdit. Já nebrzdím, já se snažím tebe dostat, to je rozdíl. A z nějakého důvodu seš furt rychlejší. Ne, já teďka mám už jen 2 kilometry. Moc těch trysek vážně nemám. Mně tam něco v té lodi vybuchuje. To fakt stačí, aby se jeden generátor uvolnil a on tam začne udělat tolik paseky, tyjo. Já do té lodi asi přidělám stíhačky a budu ti ničit ty drony, co na mě budou nalítávat. A už? 1 kilometr, jako vážně. No já teď stojím. Teď Co opravdu teda sto... ode mě, proč se ode mě teda furt vzdaluješ? Ne, já stojím, mám rychlost 0. Aha. To ty musíš někam letět. Já nikam neletím. No a já si myslím, že je čas na tebe vytáhnout moji stíhačku. Ty máš stíhačku? Aha. Já myslel, že jsme v kreativu. Však jsme v kreativu. A kde jsi? To je své lodi. A tady kde? 2 kilometry od tebe. To je super, kterým směrem? Protože tam máš anténu, ne? Ne, já jsem ti antenu zničil. Jak je možné, že z nějakého nepochopitelného důvodu nemůžu opravit loď? A už mi řekneš, kde Já jsi? prostě dávám opravu antény a ona prostě se neopravuje, prostě 3% nerostou. Tak to je asi něco špatně. A už? Počkej, letím za tebou na tu kašu. Nějaké opravy tady. Kdyby mi zase zničil fot, tak nevím, kde mám chod do lodi. A už? Nemáš tam uloženou tu svoji trojúhelníkovou pyramidovou loď? Ne, já teďka mám svoji stíhačku. A hledám tě. Protože jako stíhač, nevím, svoji velkou loď? Ne, mám stíhačku. Cože? Z malých Cože? bloků. Kde Mě by jsi? celkem zajímalo, kde jsem. Ty jsi 4 kilometry daleko. Tak to je pěkné, no. A mě by zajímalo, kde jsi ty. No to mě taky, protože se mi někam ztratila moje loď. Já jsem ve Jo. vesmíru a nemám svůj loď. Ty jsi jiný pán. A Jo. proč ztrácíš loď? Nevím, někam utekla. Víš, co to stojí peněz? Čekej. Ona se najde. A už? Já tě tady hledám, se dívám všude možně a nikde tě nevidím. Co se stalo? A v kolik ty valíš? Nebo jak to máš časově? No, už brzy. Dobré, dobré. A už? Já jsem teďka 3 kilometry od lodi a nikde tě tu nevidím. Jak od které, od mojí? Od mojí. Aha. Aha, tu seš. Vidíš nějakou loď nebo co? Nejlepší na tomhle je, že to má takový design, že ta loď nejde vidět. Která? Ta moje, ta stíhačka. Ty jako mě našel? Aha. Kde jsi? Já tu zatím mám nějakou chybu a ztratila se mi moje loď, ztratila se další loď, kterou jsem si chtěl vyvolat, prostě se nevyvolala. Mám tu nějaký connection problém. Tak jako stíhačku, nosíš tam ten X-Wings, nebo co to je? Jo. Proč tě lítá? Tě nevidím, kde jsi?
u nějakých tvou dvou nudlí. A mám jako svoje lodě dvě nebo co? Jo, oni se tu spavnuli. No tak mi se ještě neukázali teda. Když je by to, že se 200 metrů od tvého majáku, od tvojí lodi. No. Už mám 40 metrů, 50 metrů a prostě tu nic není. To je divné. A ty jsi mi zničil moji stíhačku. Jediný nálet na tvoje... Ty tam máš totiž dvě lodě spavnuté, víš? Mně neukazuje se ani jedno. Že to máš nějaké Víte divné. co, já se přihlásím znova. Jo. Já jenom dám, já půjdu pryč. A znova se tam přihlásím. Zatím můžeš ty moje dvě zatím ničit. Můžeš tam na ně přiletět a... Jo, jo, to bych tou stíhačkou ale taky musel něco udělat, víš, protože ta stíhačka to Ne jednou chytne. stíhačkou, tou velkou, tím velkým... Tím červeným. Když oni jsou vážně dvě. No. To už jsou dvě lodě. Proč to jsou dvě lodě? To je jako... Jako oni střílí nebo co? No. Jako X-Linkem nebo kým? Jo. Do pierdole. Co? A nic. Neříkej, že jsem ti to zničil. Jo. Jak to, že nemůžu tady doletět a zničit ti to? Co to tam ničíš ty? Já to vidím úplně teďka. Využívám situace, kdy tam nejsi. No to je jedno, že tam nejsem. Teď si říkám. A to Počkej. přiletěl. Jak proč to musí mít tolik kulometů, protože to zasekává tu hru. Že jo. Prostě nemůžeš mít skromnou loďku s třema kanónama, já musím prostě mít nějaké heblo, které má, vole, kanóny úplně všude. Já tě minu. Moje brzná dráha se rovná bohu nikoliv. Jsi tady ty na vrchu, nebo co to tady po mně střílí? To nejsem já určitě. Super. Tady prej si si, už něco prej, takového. Prej si přišel o trysky. Jo. Uí. A ti tu loď rozsekám, ty jo. Na kusy. Co ty děláš? Tak to vážně. Já už to lodi. Jsem zasekaný přes ten vlastní lodi. Proč se tak točíš? Nevím, proč se tak točím. Co jsi mi zničil zrovna všecko? Jednou stíhačkou.
vstává, když jsi ze zadu. No. A víš, jak to mám já? Že u mě zad neexistuje, protože já můžu střílet na všechny strany. Cože? No. Jako vážně? Počkej, ty si... Hej, nedělej zase kokotiny a normálně vrať se do své lodi a bojuj. Doktore, když jsi mě zničil, musíš To je bl... specifikovat, jak jsem ve stavu, kdy se nejsem úplně jistý. Co se ti děje? Nevím. Ty nevíš už. A kde Kde jsi? jsi ty? Počkej, počkej, jak to, že mám jenom půl lodě? Ty jsi O tom kokot, nic tyba. nevím. Ty jsi zmrtý, toto. Je toto možné? Tak ty jsi taky začal vlezet tam se stíhačem a místo, aby jsi zůstal ve své lodi. Jo, takže počkej, stíhačky a drony nejsou to samé, dobře, jo, takže, dobře, já teďka taky v půlce bitvy prostě odejdu z tvojí lodi, z lodě, ale prostě tam začnu házet miny, srad na to však. Ty vůbec nedržíš se pravidlo, co jsme si dali, ty na to Původní sereš. pravidlo bylo, že já útočím dronama a ty jenom to svoji lodí a tak dále. Pak přiletěl lodí na moji loď, pak stíhačku na moji loď. Jo, jenže stíhačka a dron je to samé, víš? No v podstatě není. No v podstatě Je je. skovaná člověkem, dron Protože je na máme moji. každý jednu velkou loď a můžeme vyvolávat ty menší lodě. A to, že jsem si já vyvolal stíhačku, tak to je jako... To nevadí. Dobrá, no. No dobrá, no a zase tady děláš kokotiny na lodi. Zase se na to vysral. Hej, přijde mi, že tvoje vlastní kanony tě ničí. Ne, oni střílí po tobě. Jak střílí po mně, tak se ničí navzájem, ne? No a teďka ti tu tvoji loď už dodělám. Dodělej, v pohodě. I z tohle lodi bych pořád mohl letět. Čili to chci To je vidět možné. zblízka, to chci vidět zblízka, co ti to bude dělat za hovadiny. Ty jsi do té své lodi vrátil? Ne. Proč mi ničíš tu loď? Mě tě vidět, jak dopadne ta tvoje, ten bazmek. Hej, vy to je za tvoje už na půl. To, no a, ale furt střílí. Takže já jsem v klidu. Tak toto je rozhodující střet, dámy a pánové. Jak tady tohle, to spoje se může pohybovat, když je to na dvě části. No, protože prostě já jsem to tak postavil. Už se to zlomilo. Ta holota moje nevypadá tak špatně. Když se to tak vezme. To ty už máš No. jenom předek, jenom zadek. Jo, ale ta moje furt lítá, víš, a furt střílí, zatímco ta tvoje je úplně nepoužitelná a rotuje tady jak nějaký šašek. Přijmi pořádnou rotující loď. Mě zajímá, jak můžeš letat furt dopředu, když už nemáš zadní motory. Hej, ty jsi jak To vypadá vrtačka, ty... blbě. Hej, počkej, počkej, nějak se mi ta loď tady hýbe. Co Jsi s na tím to dělá? flash? A myslím, že Co moje to loď je prostě lepší než tvoje, protože já tě zbavím motoru a to je prostě nepohyblivá nudle, zatímco ta moje, i když ji taky prostě z 80% zničíš, tak furt lítá. ta tvoje loď je třikrát větší než ta moje. Třikrát? Dvakrát. Tři jednou na sebe vyhrál ty svoje. Na délku je to dvakrát. A furt střílím, tyjo. Furt mě nezničil. Je to silnější, je tam spoustu děl, já jsem šel prostě jenom tak tu loď udělat. Nechápu, jak můžeš střílet, ale dobře. Furt? Již nemá žádný funkční energetický ten, ty oblouk. No nic schované. No teď mi od... Furt střílím. Jak je to možné, když jsi nemůže střílet nikud? Prostě kde To můžeš mít je, dámy a energii? pánové, to je prostě nezničitelná loď. Prostě nemůžeš mít energii, to už nic nemá, ta loď. Ta loď prostě nic nemá, jak můžeš střílet? Ta zadní ještě střílí nebo zad už ne? Zaď už asi ne, ve střetu našich lodí jsem vyhrál. A co umíš na podvody, kdyby přijeli?
A ty si taky postavím brzo nějakou velkou. Já stejně toto je jen taková jakože, to je na stíhačky tohle, to mám jenom, mám mít pár kanonů, já na sebe obranu, Aha, pár ale kanonů na sebeobranu. Hlavně, že to je bitevní loď se vším všudy a víc kanonů než v bloku. hej, kdyby to byla bitevní loď, tak ji vyplním blokama a nezničíš ji, ani kdybys chtěl. Jenže ty ničíš jen kvůli tomu, že tam je prázdné místo, že tam je prostě tolik hangárů. To ještě Kdyby... střílí, děláš si ze mě srandu. Ček nejvíc. Zdá tě ještě střílí. Co to tady je? To je nejvíc prostě, to Kde to chceš? má energii ještě? Odkud to ještě bere energii? Tady, nějaký generátor. Už ho střílela. Nebo ještě? Hej, jak je to může ještě střílet? Jak se ta tvoje lotička tam točí jak nějaký pakoš. Kde jsi ty? Hej no, dámy a pánové, napište mi názor do komentářů po toto video. Co říkáte na moji loď, prostě to je úplně ultimátní loď, ta vydrží všechno. Co tam zase šaškuješ s těma bombama tady? Já zjišťuju, proč ti to furt střílí. Hlavně, proč to střílí po sobě. Ne, to střílí po tobě. Asi těžká, jsem mimo. To střílí po těch bombách, co tam máš, víš? Co se snaží dokázat tím, že odbouchneš tvoj... Je ti jasné, že tu loď musíš úplně zničit na jednotlivé kousky, jinak prostě bude furt střílet? Teď ty tu máš tolik energetických bloků a těch reaktorů, to není možné. Jo, myslím, že tu přední část si teď zničil. Ale dívej, kolik bloků si musel jako zničit. To je strašné. A ta Ještě záď furt to prostě... tady kde si střílí. No, záď To je pořád tam něco střílí. je. Záď jede bomby, furt. Opa, a proto jsem Já se postral. jdu se podívat na mustek. Ty jo, mustek tu už není, ty jo. Co se to tu sakra děje? Tak už nemáš. Co to bylo? A je ticho, už se nestřílí. Ty vole, furt tam něco střílí, do prdele s tebou. Hej, tady stavíte další bloky, si tu stavíte energetické besta. To jen tak testovně, víš jak, ale víš co stačí? Když prostě bude týpek, který to bude opravovat. Jak si odletěl? Už nic nestřílí. No. A ještě dívej, tady motor je funkční. Ještě furt ji nezničil. Aha, tak teď už asi jo. Mohou tady nějaké trosky. Hele, ostatní si ho poznává. Žádný jediný kulomet. Já jdu hledat něco s kulometem, ať to doplním energii. Ej, kdyby jsem měl typka, který by opravoval loď, tak ta loď to prostě vydrží. Drony, které budou opravovat loď? To tam prý nějak jde nastavit. Jej, prý furt střílím. Víš, co by to chtělo? To by chtělo hrát vážně ve čtyři. Dva proti dvěma. Jeden lítá, svý druhý opravuje. Hlavně s těma reaktorama tady. Because I'm reaktor. Musel jsem tam mít tolik těch kanonů. No však, kolik jsem ti říkal, 260 nebo kolik? Jsem prý to furt cílí. Co jsem ti odbou? Furt to tady bude po mně střílet. Ta loď už je tak dostračkovaná a prostě furt to střílí, děláš si ze mě To je prdel. prostě loď replikátorů tohle. Už tu nemáš žádný kanon, ani jeden, jestli jo, tak... Foce, já ti chci něco ukázat. Foce. Kde jsi? Tady. To na tebu. Tu nestřílí nic. Co je tam? Kdyby to někdo opravoval, tak si bez šance. Ale dívej, na jaké malé kousky z toho musel rozbít, aby se jí zbavil. Je prostě, i když ty tu loď rozpůlíš, tak si bez šance. Je prostě i tou půlkou tě zničím. A v survivalu bys neměl šanci vůbec proti to tomu. Než bys to postavil, tak bych tě musel zničit, protože přece tady zase staví trošku díl.
Něco po tobě střílí tam. Easy. Easy. Nic, hele, já končím. Je čas. Ale já to? Cože? Mám zabaleno, začínám se dobrý. Tak já zbavit kousa a já myslím, že dobrý. Dobré, no dámy a pánové, tohle video určitě nebudu sestříhávat, protože toto je jedno z těch lepších, které se Jo, vyplatí na máme ně čas, ne, protože nemusíme koukat na kouknout. to, že o půl, nebo třeba půl pět, nebo takhle. Kouknout celé. Takže já toto video ukončuji, protože dosáhli jsme toho, co jsme chtěli dosáhnout. Dobře, Patrika jsem dobře, tak já zničil. už jdu. Já A už. tak teda mějte se Dobře. hezky Co to a tam je? přijďte si s náma zahrát. Takhle, tak se mi vej. Aha, ahoj. No nic, No. Paťo, já ukončuji vysílání, jo, teda. Jasný. Nahrávání. Dobré, mějte se hezky a ahoj. Přijďte si s náma zahrát. Díky, že se právě ty podíval na další z mých videí. Pokud se ti líbilo, nezapomeň napsat komentář. A aby ti už nic neuniklo, klikni na tlačítko odběr a nezapomeň tohle video lajknout. Ale teď už vážně musím běžet. Ahoj.